Strážnice je město v Jihomoravském kraji, které se během staletí přebudovalo ze strážního města na ochranu před nepřátelskými vpády na oblíbenou turistickou destinaci s bohatým kulturně společenským životem. Již od roku 1999 se ve Strážnici každoročně v průběhu září koná strážnické vinobraní. Strážnické vinobraní je vinařská slavnost, která navazuje na přerušenou vinařskou tradici z doby před více než půl stoletím a probíhá po celý den na náměstí Svobody. V atraktivní podobě oživují místní vinaři kdysi tak samozřejmou oslavu každoroční úrody. Pro návštěvníky se otvírají výchy a probíhají ochutnávky vín i čerstvých burčáků ze Strážnice a okolí. Součástí slavnosti jsou také vystoupení místních folklorních souborů, řemeslný jarmark nebo krojovaný průvod.